V dnešním videu lidi uvidíte souboj vysloužilého klasik fyzika a men's fyzika, který půjde na Olympii. Mám pro vás připravený souboj, kde bude 6 cviků a budeme točit kolem neštěstí, abychom zjistili, kdo z nás zvládne víc bolesti a víc utrpení. První cvik, tlaky na prsa, dohodli jsme se s 60 kilama, že to oba dva zkusíme. Ideálka. Jaká je odhad tvý pracovních opakování? 6-10. 6-10, to je docela dobrý rozmezí. Každopádně lidi, máme tady teďka kolo štěstí, kolo smrti, kolo utrpení spíš. A já si losuju jako první, čím se to oživí. Mám trošku strach, kamaráde. Myslím si, že já si trvím, že bude. Ne! Bez? Bez trestu, ty vole, jak tam jsou konfety, vole, vyhrál se mnou tak. Tak to já, to je jasně, co jsem byl svůj já, tyjo. Tak pojď, klikni. Plus 50 kilo, pojďme. 20 opakování up. Ne, máš tam dvě odměrky citrulinu. Vítej u mě, takhle to děláme my vysloužili po závodníci, víš? Takže to je vlastně standard, jo? Jo, to je normální. Na tréninku vole kulosy. Tak já si jdu zatvičit a tady pan týpek 6 týdnů před mistr Olympia si narve ty vole půlku pixly citrulinu do huby. Let's go! 6-10, jak nic. A bomby. Ano. Sedí, sami. 4. 5. A ještě jeden hop, 7, 8, 2, poslední dva, hop, a poslední. Ucvat, olympionika je zpátý slovo, se nepočítá, 10 sám. Devět opakování, bez nádechu. Jak říkal zase, ne? Jo. Ale mě by to teda hodně sralo. Hodně by mě to sralo, velký respekt. Já. Mě normálně asi bolí i víc břicho, ty vole, z toho smání se, ne, než jeho chudáka. Každopádně lidi, jdeme na další cvik a to je bench press. Chceš být první dneska za odměnu?
Aby si balsoval tu černou. Počkej, asi, ne. Nejdřív, hele, nejdřív máme tam bench press, dali jsme si tam 120 kg. Okay. Kolik myslíš, že zvládneš opakování? 80, no. Jo, 80 budeme cílit, tak pojď. No. Tak, děj si vůle boží. Tak a teď já. Plus 30 kg, víš co? 150x6. Je slušná. 25 kliků dodělej. A, tak. Ale zatím nic moc, kamaráde. Tady bude někdo vítěz konečně. Jestli, konečně někdo vyhraje. Jestli se ta smůla pak má jakože přeloučit a jako změnit pak budoucnu naštěstí. A první místo na Olympii. Beru, beru, tak já ještě, hele, tak já tě ještě nechám prohrát úplně. Ještě mi, ještě mi to věci dej ty nejhorší věci, ok? Ok. Problém. Devátý. Poslední. Sám. Hop! Máš to jak nic! První místo Olympie, pojď! 12, to jí před hodin. 13, pojď! Dáme ještě dvě, pojď! Dáme dvě! Pojď! Pojď, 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 pojď! Třetí cvik v pořadí a poslední na prsa jsou incline tlaky na protisměrných kladkách. Pořádně rozsekáme tyhle ty vršky, ať Olympia čumí na ty naše cecky. To je jedno, kdo začne, ale vždycky bylo se něco špatného, pojď. 30 kg tam máme a 10 opakování. 10-12, tady jdeme asi o něco. Dobře, víc. Dobře, já ti budu věřit. To nevidím takhle z boku, tyjo. A něco zeleného tam je? Dvakrát rychlejší tempo. Ale tak s tím by mělo být i dvakrát víc opakování. To se nevešlo do tabulky. Takže dvakrát rychlejší tempo, 20 opakování. Okay. To není špatný. To bude dobrý pumpik. To je zase jedině pro mě dobře. Ne, aspoň máš... dopumpuju a doženu tě. Ne, jo. Yes. Dvakrát méně opakování. S tím by mělo být dvakrát pomalejší tempo. Ok, nemám problém, dělám to s tím. Olympia, level hrudní. Tvoje kozy normálně dostali to? Co dostali? Dvě barvy. Fialovo, oranžovo. Takové jakože kamo, víš co, kamufláž. Let's go. Pak na pomalej. To je aspoň 4 sekundy, ne? 4, no, negativní. A i nahoru. 3, 4. Raz, i nahoru. Jdeš jenom pět opakování, takže i nahoru, víš? Raz. I nahoru 4. Jo, to je UTčko, aha. Ok. Pojď. Tak. Pojď. Já jsem 25, takže
To bylo takový 13. Nemusíš aspoň 8, abys vyhrál. Kolik máš? 6. Tak pojď ještě 2. 4 a vyhraješ. Pojď! Pojď! Ale opravdu 4 sekundy. Raz, 2, 3, 4, pojď! A poslední. Raz, 2, 3, 4 a 4 nahoru. Raz, 2, zabar! Co jich dělej? Kámo, už jsi taky kamí ponažovaný. Pojď se, nebojí. To je ono, to je ono, to je ono! Ty svině! Nech to, netrapuj mě! Nech mě! Seď, pojď se, bojí. Jo, jo, zase nějaká kamufláž. Zase nějaká kamufláž, no. Tomu se říká dobře na pumpu, když to hnedka i zmodrá. A přecházíme na ramena. Pojedeme upažování v předklonu s oporou na hrudník. Přesně tak. Proč jsem myslel takovou blbinu? Abys to cítil konečně. Aby mě konečně vyrostly ramena, jo? Ne, ty jsi dobrý, si myslím, že v pohodě. Ty máš taky komplimenty, dobrý. Jo, ježiš, děkuji, potěšil. Osmičky, ukrutná váha a pojedeme kolik? 10-12? No, těch 10-12 opáček. Já si myslím, že víc nezvedneme. Ale... Prosím, ať si vylosuju plus 30. No, drahce. Prosím, plus 30. Plus 15. Plus 30 pro míru. Dvakrát rychlejší tempo. Dvakrát rychlejší tempo a teda zase asi dvakrát víc opáček. Takže na prasáka, na Aleše. Nejsem, nebudu se zlobit. Už se to točí. Míra losuje. Ne. Pojď, to je ono, ne! Jo! Se pohčil, ty vole. 23, máš tady 23? 22, OK. Ty vole, tak to bude můj rekord na upažování. Myslím, že z 6 se dostal najednou na 10. Já... Míro, kolik jich bylo? Jakých 8, 9, něco takového, ne? Jsem byl zápalu boje, tyjo, takže moc řekni to nejdůležitější, vzhledem k výkonu, vlastně vůbec já ani nevím, co jsem předtím jel. Ach jo, tak v tom nebude sám. Zlomilo se mi štěstí na předposlední cvik dneška. Tak ukaž, co zvládneš ty, kamaráde. Já typu BCAčka, ale... Zavřít? Nechme se překvapit. Kdyby to byly BCAčka, tak se fakt zasmím, protože to jsou 3 odměrky. Tyhle karty se obracej. Stresu, hoky to štěstí. Co děláš, ty Míro? Já jsem se trošku bál těch BCAček, protože v citrulínu je tohle. A BCAčky je tohle, víš co? Tak pojďme na to, no, prostě. To byl kofein, že jo? Pojďme na to. Ještě jedna, se vleze. A pojďme. Wow, to bylo!
Mám. Jako správná challenge by bylo odspívat státní hymnu toho. To je státní hymna, přesně. A teďka sranda stranou. Pojďme, konečně si pojďme máknout, OK? OK, pojďme. Face pulse. Budeme přitahovat, sedět tamhle na kladce. Budeme přitahovat a zkusíme rozbít. Černá. Dvakrát méně opakování. Na to sere pes. Ještě jednou, no. Na to sere pes. Žádný konfety. Budu točit, dokud tam nebude něco zajímavého. A rozsekáme to pořádně na závěr. Drop set plus 15 opakování. To už je slušné. Může být, ale ten drop set bude s vyšší vahou, než jsem měl na klasickou sérii, OK? Jo, 100%. Tak, dobře. OK, pojďme na to. A ty máš plus 15 opakování. Jo, tak dejme tomu. Okay. Tak ty taky budeš mít ještě s větší vahou 15 opakování. Jo, jo. Navíc. Jo, to takže zní 15, všechno logicky. 15 drop set. Jo, let's tak jo, jdeme na to. Plus nějakých 15. 15 drop set ještě zvětší váhou. Drop set 15 ještě zvětší váhou. Pověz se na to! Pojď, jsi dobrý! Jeden má! Saber, než to nemačkej do nohu! Pojď, nejde mu to podívej! Olympiá, ty vole, neudrží mě vůbec! Kaper! Pojď! Pojď! Kaper! Pojď! Kaper! Pojď! Konečně seriózní lidu! Pojď! Pojď! Kouká na tohle video a strachuje se, vole, 6 týdnů nebude spát to teď. Yes, Bubčo, přesně tak, to chceme. Tak, let's go, ještě 15 tě čeká, kam jdeš? 15? No, ještě 15, vole. OK, to je v pohodě. To je jenom taková jako. To byla, já jsem tě hecoval právě na těch 15, víš? Kdybys to nevěděl. OK, tak pojď. Pojďme na všech. 15 jsem, 15 jsem, pojďme si, pojďme. Fuu! Bam! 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 Je to mozek. Saber! To je ono! Já ti pomůžu, kámo, ven! Saber, rychlej! Pojď! Já už nemůžu dělat! Pojď! Lidi, za mě úžasný. Nevím, jak to vypadalo. Ale prostě za mě úžasný trénink. Strašně jsem se bavil. Taky tak. Moc ti nezávidím, že jsi trošku vyčerpaný v dietě a tak dále. Každopádně strašně moc děkuji, jsi na mě udělal čas. Taky Aleši, díky moc. Vypadáš výborně. Přeju ti, ať to tam rozsekáš, udělej tam pořádný bordel. Budu se snažit. A dopadni, prosím. Reprezentuj sebe, co nejvíc. Zvládneš to. Lidi, dejte mě vědět, jak se vám líbilo. Vyzkoušejte nějaký blbiny. Musím říct. Ten cidrovin ideální. Cidrovin. To byla bomba. Uvidíte. A myslel jsem spíš vyzkoušejte třeba takovýhle kolo štěstí, byla to taková blbina, bál jsem se, že to bude úplně vohovně, ale ty vole, strašně mě to bavilo. A víte, co bylo na tom nejlepší? Že trpěl hlavně ten druhej.
To mě dělalo fakt radost. Uvidíme se zase někdy příště. Mějte se krásně, ahoj.